Že se mi to ukončilo, já se moc omlouvám a všechno, co jsem předtím řekl, vám řeknu znova, takže čau videa StoryTroxo u dalšího videa s kámošem Anton 1000 a jeho YouTube bude v popisu videa a kdybyste chtěli Skype na něj, tak já ho vám taky pošlu do popisu, jestli to povolí. Jo, klidně. Snědl jsem pizzu! A ona se spadla zase vedle mě. Pizza, dneska bude pizza. A Donkey sněd pizzu. Zlej Donkey. To jsem si objednal já. Zase je tamhle pizza! Já natáčím furt a já to říkám znova, tvůj kanál bude v popisku. Jo? Haló? Haló? No. Co jo? Jako si myslím... Takže... A kde se zajdeme? Kde se sejdeme? No já teď nevím, ok, tak já ti to hned řeknu. Sejdeme se vlevo nahoře. Tak to svět a míříme do vleva hoře. Když budu mít tak 25 odběratelů, tak chystám první stream, takže těšte se. Nebojte se, nebude to pohroma jako teď. A pohroma jako teď. A jak se vlastně dělají střihy? Střih F7. Normálně, jak si začínáš, tak jo, ne. Natáčí s novým programem. Kámo, podívej se na 8. místo. Teda teď na 7. Někdo z tvých kámošů je na 7. místě. Ty jsi na 8. místě vlastně. Ale na to, že jsem na tomhle místě, jsem docela velký. Asi představ, jaký musí být veliký ten první. Právě, že já teď jsem u něho. A teď ho sežeru. Já jsem ho sežral. Já jsem byl i druhý na videu. Ok, teď jsem třetí. No, já jsem byl druhý. V druhým díle. Jo? To mohu vidět. Tak a když je druhý díl, tam jsem byl druhý. Haha, nemáš na mě. Čtvrtý. Co? Dělám, jestli natáčím. Jo, natáčím. Dobrý? Ale teď jsem obr, podívej se potom na to video, jo? Jo, podívám. A dáš mi like i subscribe? Co? Dáš mi like i subscribe? Pokud se ti to bude líbit. Ty mě dáš like? Já ti dávám lajky. No. On mi napísal milý koment. Len zdravím toho hejtra, který mi napísal hned první komentář. Koko to? Ty víš, o který myslím. Jo. Na čem se směješ? Tomu komentáři. Si totiž na něj vzpomínám. Toho v komentářích. Teď prostě takhle v pohodě užírám. Jo, hele, tak já jedu doleva nahoru, ok?
Doleva nahoru, já tak... Teda doprava nahoru, strik. Jsem si trošku splet. Dík! Čau, Anton! Dík. Co? Pojď, budu první. Dej mi všechno, budu první. A dáš mi něco? Třetí. Dáš mi něco? Úplně slyším, jak to tam cvaká. A hlavně po mně nevystřeluj, please. Jsem čtvrtý, ale to nemá. Já jsem země a ty jsi měsíc. Ne. Bo já jsem slunce a ty jsi země. OK. Šestý. Ne. Vystřel několikrát, ale ne na mě. Jo? No to poprdle. Jdeme zimovat. Tady máš všechno moje. Zober si moju úrodu. Najlepšie. Záputná. Wolf, já tady mám vlka. Ne, no, vlci žerou lidi. V téhle době. Ano. Jaký jsi šparty? Co? Jaký jsi šparty? Červený pořád, nebo takovej hnědej, víš jak? Ještě jednou. Hnědej. Nedej. Ok. O, Crown. A ten je docela obr, tak po něj jdu radši dál. A Garly, ahoj. Tady já potřebuji trhnout od Crowna. Tam je ještě nějaký skill. 10 minut. Kolikátých to za... Ne, sakra. No ale lidičky, já asi teda ukončím video a mějte se dobře. Čus, boss.